Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Tím, jak nám pomaličku přichází ta zima, tak jsem se rozhodl, že vám natočím takový krátký video o termoskách. Vlastně, abyste věděli, co to termoska je, jak to vzniklo, jak to funguje a jaký vlastně máme momentálně v nabídce. Psal se rok 1892 a James Devor, který v té dobu pracoval na Oxfordu, potřeboval nádobu, která by dokázala umístit nalitou tekutinu buď to teplou, anebo naopak chladnou, protože mu to činilo velký problémy při jeho pokusech. Zapojil teda hlavu, začal přemýšlet, jak to všechno vlastně udělá a vznikla z toho takzvaná Devorka. Je to taková nádoba, kterou my dneska známe prakticky jako termosku. Na to, aby jsme dokázali pochopit to řešení, musíme nejdřív se podívat také na ten důvod toho problému. Jde o to, že teplo je prakticky mikroskopický kmitání částic daného materiálu. To znamená, že máte horkou vodu, tak ty molekuly té vody nebo ty částice, chcete-li, hrozně rychle kmitají a proto jsou právě horký. Takže když si to vlastně dáte na pokožku, tak to rychlé kmitání vám způsobí to, že se spálíte a tak dále. Samozřejmě je to velice jednodušeně řečeno. Tohle teplo se dokáže šířit tím způsobem, že ta částice jak letí, tak dopadne na jinou částici. A každá ta částice má vlastně trošičku jiný vibrace, to znamená, že ta první částice, ta horká, vibruje hrozně rychle, naopak ta studená vibruje pomalu. Tím, jak se střetnou, tak vlastně ta částice, co vibruje rychle, předá trošku té vibrující energie, když to řeknu opravdu hloupě, právě ty částice, která až tak moc nevibruje. Tím ztratí trošku té energie, vlastně se ochladí a zahřeje nám tu částici. Takže prakticky, když vy nalejete horký čaj do nějakého hrníčku, tak vy začnete zahřívat vlastně celou tu stavbu toho hrníčku a zároveň ten hrníček tím, jak hřeje, tak zahřívá ten vzduch okolo. Samozřejmě vzduchu je tam spousta, tím, jak ty částice se mění, tak dochází k chladnutí, tím pádem nám samozřejmě v teplu studená limonáda teplá a když je zima, tak nám to horký kafe nebo ten čaj, grog, cokoliv, co máte na mysli, nám zase chladne. Tady James Devor potřeboval vyřešit ten problém. To řešení je opravdu jednoduchý a geniální. Stačí obklopit to skupenství nebo ten materiál, který potřebujete, něčím, kde nebudou žádné částice. Samozřejmě nabízí se vákuum, tedy on vzal nádobu, ta byla dvoustěná a vlastně z té dutiny, z těch dvou stěn odsál vzduch. Tím pádem vzniklo vákuum, ve vákuum nejsou žádné částice, které by dokázaly ukrást to teplo z toho média, který byl nalitý vevnitř. Voilà, vznikla nám termoska, tedy Devorka, my to dneska známe jako termosku. Samozřejmě postupem času docházelo k různým vylepšením, například vnitřní stěny těch termosek začaly být leštěný, kvůli tomu, že teplo se vlastně šíří i zářením, tak aby to opravdu bylo co nejlépe uschovaný a co nejlépe zakonzervovaný, co se týče té teploty toho daného média. Když tedy přeskočíme všechna ta léta, která nás dělí mezi objevením termosky, postupným vývojem a dneškem, dostaneme takovýhle skvělý vynálezy, jako máme například od společnosti SBIT, anebo samozřejmě Tasmanian Tiger a spoustu dalších výrobců. Co tedy můžete od takových termosek čekat a k čemu slouží? Myslím si, že už to nemusím říkat, ale radši to ještě jednou zmíním. Samozřejmě termoska dokáže udržet to médium, který do toho dáte, ať už termoska na jídlo nebo termoska na pití, dokáže udržet tu teplotu. Takže když tam dáte zmrzlinu, zůstane studená, když tam dáte kafe, zůstane teplý. Jak teda ty moderní termosky vypadají? Máme samozřejmě termosky na jídlo, máme termosky na pití. Princip je úplně stejný, ale ta konstrukce se liší v pár detailech. Za chvíličku se řekneme, který to jsou. Nicméně, pojďme si vzít takovou termosku, je to 750 od SBITu, mimochodem SBIT opravdu skvělý konstrukce, opravdu skvělý termosky. Můžeme si všimnout, že to máme standardně rozdělené na dvě části, kde první část je víko a druhá část je to samotné tělo. Víko si odložíme na chviličku stranou a podíváme se na tu konstrukci toho těla jako takovou. Samozřejmě vy to nejspíš neuvidíte, ale kompletně celá ta konstrukce je z nerezu, vlastně je to dvoustěnná nádoba, kdy z té dutiny je vysátej kompletně všechen vzduch. Tady máme takovýhle víčko, on totiž byl problém s tím, že když jste tam měli standardní víčko, který se pochopitelně k těm termoskám dodává, tak v okamžiku, když jste to otevřeli, tak všechno to akumulované teplo, které bylo v té termosce, vám najednou vystřelilo nahoru. Takže jste ztráceli spoustu tepla, který právě držel ten nápoj. Díky tomu se mnohem častěji používají právě takováto víčka, jsou to takové špunty, které když tam zaděláte, stačí vám uprostřed jenom stisknout, tím se vám otevře celý ten vnitřní mechanismus, vy si můžete nalít trošku toho horkého pití, napít se a nedochází tady k žádným velkým ztrátám v tom teple. Pochopitelně jako hrníček se dá používat víčko termosky a některé termosky mají uvnitř ještě takovýhle druhý hrníček, abyste se mohli napít s kámošem, partnerkou nebo stopařem někde po cestě. Tak, druhou možností, jak jsem říkal, jsou právě termosky na jídlo. Pochopitelně ta konstrukce je tady
jiná, princip stejný, jak jsem říkal, nicméně ty termosky na jídlo jsou širší, kvůli tomu, aby mohly mít větší hrdlo a samozřejmě i větší to víčko, který se dá potom použít třeba jako hluboký talíř nebo miska na polívku či jakýkoliv jídlo, co tam budeme mít. Tak, otevřeme si víko, můžeme se podívat, právě jak jsem říkal, mnohem širší vstup, právě kvůli tomu, abyste tam mohli do toho dát jakýkoliv jídlo, pak se to z toho vytáhnout a najíst se. Tady nahoře máme potom takovýhle tlačítko, který nám slouží k tomu, abyste mohli uvolnit trošku toho tlaku, který může vzniknout vyrovnáváním těch teplot. Toť o termoskách nejspíš všechno, samozřejmě nabídka je plná různých tvarů, velikostí, různých designů, některý mají právě takovýhle hezký příjemný povrch, který je opatřený takovým zdrsněním, je tady taková povrchová úprava, která brání tomu, aby vám ta termoska vyklouzla z ruky. A co je taky super, že u těch termosek se nemusíte bát, když vám spadnou, tak se s nimi nic nestane. Co je super, podívat se zpátky vlastně na tu původní termosku a samozřejmě na to, jak co máme dneska k dispozici a uvědomit si ten rozdíl, což je pouhých nějakých více než 120 let. Samozřejmě je to dlouhá doba, ale ten pokrok je tam neuvěřitelný. Dneska už můžete mít takovouhle termosku za opravdu skvělou cenu, bude vám sloužit celý život, můžete se na ní spolehnout a samozřejmě ta konstrukce a ta výhoda jí mít je obrovská. Tak jo, to by bylo o termoskách všechno, já vám děkuji za pozornost, podívejte se k nám na stránky, máme tam obrovskou nabídku termosek na jídlo i termosek na pití, samozřejmě různých tvarů, různých velikostí, objemů a tak dále, tak dále. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám produkty líbily, dám vám na ně odkaz dolů do našeho videa, abyste se na ně mohli podívat a samozřejmě než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale také odebírat a komentovat dole v komentářích, pokud vás zajímají nějaké další informace. Mějte se krásně, tohle byl kanál Top Army Shopu a já a všechny termosky se s váma loučíme a u dalšího videa se na vás budeme těšit. Ahoj!